Hezký dobrý den, kolegové, zákazníci. Vítáme vás na dalším našem dílu mikrowebinářů s označením Label Lab 2026. Dnešním tématem bude téma velice zajímavé, a to samolepící systémy a upevnění pro extrémní podmínky. A jak už jsme předeslali v tom minulém webináři, tak tentokrát tady nebudeme sami. Dnešní webinář jsme se rozhodli uspořádat ve spolupráci se společností 3M Česko. Konkrétně dnes za tuto společnost tu bude pan Nepraš a paní Mlčuchová, kteří vám povědí nejnovější informace technologické, produktové o samolepících systémech, se kterými se můžete setkat na produktech, které Radgeber vyrábí. Je to široká řada produktů, které slouží k tomu, aby naše štítky, ať už průmyslové nebo designové, perfektně držely na vašich výrobcích, takže je to téma určitě důležité, jak z toho hlediska životnosti výrobků, a tak samozřejmě s ohledem na to, jak správně ta lepidla a ty samolepící systémy použít, tak aby opravdu ta životnost byla co nejdelší. A na závěr potom tohoto webináře kolega Martin Uhrinec, obchodní ředitel, vám představí konkrétní případy, kde a v jakých oborech se ty samolepící systémy používají, tak abyste si dokázali přesně představit, v jakých podmínkách je vhodné jaké lepidlo, protože samozřejmě ty typy těch lepidel se liší podle toho, na co je upevňujeme. Takže nebudu to dále zdržovat a předávám slovo kolegům z 3M Česko. Dobrý deň, zdravíme vás, srdečne vás pozdravujeme z laboratória v Prahe a začneme s vami hneď zdieľať našu prezentáciu. Tak, dovolte, aby som najskôr predstavila tým, ktorý vás bude dnešným webinárom za spoločnosť 3M prevádzať. Moje meno je Eva Mlčuchová, som na pozícii Key Account Manažera, mám na starosti primárne konvertorov. A v rovnakom týme so mnou je aj Petr Nepráš, aplikačný inžinier, ktorý rovnako ako ja, primárnou jeho úlohou robiť technický servis a podporu pre našich konvertorov. Dnešnou agendou bude teória a skúsenosti s lepením. Potom vás zavedieme do nášho laboratória, kde budete môcť vidieť živú ukážku lepenia priamo z laboratória. Prevedieme vás vlastnosťami lepiacej vrstvy a nakoniec vám ukážeme aplikácie a použitie. Prečo Radgeber a 3M? A sme veľmi vďační, že sa ako spoločnosť 3M môžeme tohto webinára zúčastniť. Myslím si, že naše partnerstvo je naozaj dlhoročné. V podstate od samého vzniku spoločnosti Radgeber začalo ako partnerstvo v rámci integrácie našich materiálov na produkty, ktoré vy dnes využívate. Predovšetkým sú to lepidlá, ktoré sú na produktoch spoločnosti Radgeber. Ďalším spoločným míľnikom je aj vzdelávanie, kde participujeme na rôznych odborných seminároch a vlastne ukážkou toho je aj dnešný deň. A samozrejme obidve spoločnosti majú veľký regionálny význam v rámci Českej republiky, kde spoločnosť Radgeber bola tohto roku ocenená certifikátom Super Brands Českej republiky. 3M v skratke, nechcem vás tým veľmi zdržiavať, ale je dôležité vedieť, že 3M je globálna nadnárodná spoločnosť, ktorá dnes funguje v viac ako 200 krajinách. Jej obrat je viac ako 32,7 miliárd dolárov. Má 3 veľké obchodné skupiny, 85 000 zamestnancov a čím sme naozaj známi, je náš inovatívny prístup a
to dnes deklaruje viac ako 131 000 patentov. Sme jedna z 30 firiem, ktorá tvorí Dow Jones Industrial Index a už 100 rokov v rade vyplácame dividendy svojim akcionárom. Globálne pokrytie, len pre vašu predstavu, aby ste naozaj videli, aká obrovská je naša spoločnosť. Máme dnes 41 výrobných závodov v 31 krajinách a čo je, myslím si, to veľmi dôležité, robíme podporu v našich laboratóriách viac ako v 55 krajinách. Naše laboratória využívajú naši zákazníci a ich partneri, ktorým dodávajú produkty, kde je využitý materiál 3M. A teraz už by som odovzdala slovo môjmu kolegovi Petrovi Neprašovi, ktorý vás prevedie už tým, čo vás dúfam zaujíma. A ďakujem spoločnosti Rathgeber, že nás prizvali do týchto webinárov a verím, že vás zaujmeme a že si niečo užitočné z dnešného webinára odnesiete. Tak, dobré odpoledne i ode mě. Moje jméno je Petr Nepráš, pracuji ve firmě 3M jako technik, jako technická podpora zákazníkům, jako je například Rathgeber. A spolu bychom prošli technickou část ohledně lepení a lepících vrstev, i včetně živé ukázky z laboratoře, kde si ukážeme nějaký základy, které jsou potřeba dodržet, aby potom ta aplikace byla nejenom správně vybraná, ale i úspěšná u vás jako u zákazníků. Tak, o čem se bavíme? Bavíme se o produktech, které vypadají jako například tento hezký chromovaný štítek, který je podlepený lepící vrstvou a vidíte tam možná velmi známý takový hnědý silikonový papír potištěný 3M logem. A jakou strukturu má tady ten produkt, který je potom umístěný na nějakém vozidle, tak skládá se ze 4 vrstev. Ty vrstvy můžeme je různě pomenovat. Ta horní vrstva a ten materiál nosiče, tak to je velká zásluha výhrada firmy Rathgeber, která podle zadání od zákazníků tak volí tu nosnou a horní vrstvu. My se dneska budeme bavit především o té lepící vrstvě, protože ta třetí vrstva, ta zelená, tak je typ lepidla, který my volíme ve spolupráci s firmou Rathgeber tak, aby na těch aplikacích to bylo úspěšný. A nedílnou součástí je teda i ten liner, ta krycí vrstva, což ve velkém případě je nějaký silikonový papír nebo nějaká folie, která je i často u nás právě potisknutá tím logem 3M, tak možná proto někteří z vás i budou znát označování těch produktů. Takhle ve zkratce vypadá ta aplikace, takhle ty vrstvy a my půjdeme trošku do toho detailu, jak třeba tu lepící vrstvu správně vybrat. Tak, první taková na ujasnění těch pojmů, když začínáme jakoukoliv aplikaci. Vy jako zákazník oslovíte firmu Rathgeber a případně Rathgeber to potom konzultuje s námi, jak vybrat správnou lepící vrstvu, tak naše první otázka ve většině případů je, a jaký materiály vy budete lepit, na jaký substráty to budete používat. Protože důležitý je zmínit, jsou různý materiály na trhu. Vidíte, že na té levé straně jsou nějaký kovový materiály, ať už je to hliník nebo nerezová ocel. Na té pravé straně jsou nějaký typický zástupci plastů, ať už je to polypropylen, polyetylen, případně nějaká střední kategorie. A proč je to důležitý? Je to důležitý proto, že každý ten materiál má určitou povrchovou energii, která tady v těch tabulkách je označovaná hodnotou milijouly na metr čtvereční. Ona se dá i změřit, ukážeme si potom, jak se to dá změřit. A vidíte tady za nás, jako za 3M, velmi důležitý rozhraní. A to je mezi vysokou povrchovou energií a nízkou povrchovou energií. Kdy ta hodnota podle té tabulky je 38. To, co je pod 38, tam právě patří ty plasty, tak už označujeme nízkou povrchovou energií a je potřeba volit určitý typ lepící vrstvy, aby na to dokázala přilnout a případně úprava nějakého povrchu. Protože když vezmu lepidla 3M, tak často se nám stává, ono nám na tom nic nedrží.
pomůžete nám, poradíte nám, aby na tom ta lepící vrstva držela. Takže povrchová energie je určitě bod číslo 1, která rozhoduje o tom, jakou tu lepící vrstvu my ve finále na tu aplikaci vybereme. Jak takovou povrchovou energii změřit? Existují různé metody, může se to měřit pomocí kapičky a různého úhlu. My u nás třeba v laboratoři takový jako rychlej test, který dokážeme pomoct třeba zákazníkům, jako je Radgeber ve spolupráci, tak máme měřící fixy. Jeden z výrobců, který je běžně dostupný, tak je firma Arcotest. Vy můžete dostat ty měřící fixy, které mají různé barvy a vidíte, že na sobě mají takzvané čísla. A ty čísla znamenají právě tu povrchovou energii, kterou má ten inghoust v té fixe. Ten test spočívá v tom, že vy postupně aplikujete fixy od té nejnižší hodnoty, těch 30, až po tu vyšší hodnotu a ve chvíli vidíte, že na tom slajdu tak někde to drží. Ta barva drží na tom podkladu, to znamená, že to dobře přilne k tomu podkladu, ale jakmile to začne kuličkovat, jo, vidíte třeba na tom prostředním obrázku ty měřící ingousty, kdy nahoře je třeba 40, 38 a vyloženě ta barvička na tom nedrží. To znamená, ona skapičkuje, tak vy víte, že ta hodnota povrchové energie je nižší, než je tohohle daného ingoustu. Hodnota 36 tady v tom případě, která tady byla, tak byla taková jako na hraně, 34 už to krásně drželo, takže bychom dokázali určit, že povrchová energie toho stříbrného podkladu je něco kolem 35 mN na metr, což z té předchozí tabulky vyplývá v to, že se bavíme o nízký povrchovou energii a proto, když budeme volit tu lepící vrstvu, tak buď musíme volit produkt, který umí přilnout na obtížně lepitelné podklady, a nebo budeme muset jít do nějakého dalšího kroku přípravy povrchu, kterou si za chvilku popíšeme. Ale tyhle ty fixy můžete mít, já je běžně vozím sebou i k zákazníkům, když zákazník si není jistý, jak má povrchovou energii substrátu, tak dokážeme velmi rychle zareagovat a dokážeme to změřit na místě. Tak, aby jsme mohli se bavit vůbec o lepení, tak když známe povrchovou energii, tak ještě potřebujeme vědět, že opravdu lepíme na ten daný podklad. Z obrázku úplně dole vyplývá, že co se může dít, nebo co může být ta negativní věc na lepení daných podkladů, je, když ten díl, například máte ho ve výrobě na nějakém místě nějakou dobu. Všude nám tady kolujou prachové částice a oni mají tendenci potom se usazovat na tom daném dílu. To znamená, dá se předpokládat, že tam mám nějaký prachové částice. Další věc je ta, když ten substrát někdo bere třeba do holé ruky, tak každému se nějakým způsobem potí ruce a můžeme ta mastnota, nebo někdo si třeba nakrémuje ruce, tak se dotýká se toho substrátu a může tam být nějaká olejová skvrna. Ve chvíli, kdy my ten povrch necháme tak, jak je, tak je možný to lepit, ale musíme si uvědomit, že potom ta lepící vrstva přijde a musí se dostat na ty prachové částice, na ty olejové skvrny. Takže jedna z těch věcí, o kterými se třeba bavíme s těmi zákazníkama, tak je to, že je dobrý na začátku ten povrch očistit. Připravit ho na to lepení, aby opravdu to bylo bez nečistot, bez olejových skvrn, aby ta lepící vrstva na ten lepený podklad mohla krásně přilnout. Jeden z těch produktů, který například na čištění je, tak najdete na stránkách společnosti Radgeber. Je to čistič povrchů, který je standardně připravený, protože vy tady máte i s takovým hezkým aplikátorem. Funguje to tak, že vy aplikujete na ten povrch a standardně bílou utěrkou to setřete. Taková, za chvilku to budeme ukázovat na té živé ukázce, taková naše rada vždycky je, když máte ten povrch nějakým způsobem znečištěný, tak čistíme tak, že to očišťujeme z toho povrchu. Když to řeknu hezky, tak to jako nekrouživýma pohybama, jo, jako nešmrdláme, nekrouživýma pohybama, vlastně jenom tam posouváme ty nečistoty kolem dokola, ale neodstraňujeme. Je potřeba opravdu očistit ten povrch, ty nečistoty sundat z toho povrchu. Potom, když se bavíme například o kovech, tak je možný, že na kovech už můžou být třeba nějaký koroze, nějaká povrchová úprava. A my, když se přes ní chceme dostat, tak je další z možností, že to třeba očistíme, ale pak tady je nějaký brusný rouno, tady 3M Scotch Brite, my to dokážeme zdrsnit
Jo, trošku to připravit, ten povrch, znova očistit a už jsme zase připravení na lepení toho povrchu. Takže určitě povrchová energie a krok číslo 2, očistit, odmastit, být připravený na to, že opravdu lepím na ten daný podklad. Tak, krok číslo 3. Ve chvíli, kdy já mám nízkou povrchovou energii a nedokážu najít třeba tu lepící vrstvu, která mi dobře přilne na ten podklad, nebo nemám tu možnost. Je tady možnost, jak zvýšit povrchovou energii toho podkladu. To znamená, mám podklad, naměřil jsem, že mám nízkou povrchovou energii, očistil jsem ho, ale já nevím pořád, co s tím, nic mi tam nedrží. Jedna z možností je, že já tu povrchovou energii zvýším. To znamená, dostanu ji do té vyšší povrchové energie. Mám tady 2 základní metody, kterým to můžu dělat. Ta první metoda, kterou si budu ukazovat, tak je primer. Je to velmi malý procento sušiny, aktivní složky takového lepidla, rozpuštěného v rozpouštědle. Vy to nanesete v tenké vrstvě, pár mikrometrů, a rozpouštědlo vám otěká, zůstane vám tam takový můstek pro přilnutí té lepivé vrstvy. To je číslo 1. Výhoda primeru je, že to je rychlý, rychle dosažitelný, ale musíte čekat nějakou dobu, než vám vytěká to rozpouštědlo. Bavíme se například o 1 minutě, což v určitém procesu si s tím musíte kalkulovat. Je možný i ten primer jako obrázek vpravo dole, tak mít s UV pigmentem pro nějakou kontrolu, že jste ten primer nanesli správně, takže je možný ho UV detekovat. Druhá varianta, kterou tady máme na tom obrázku, tak je, že to není jako primer, je to zařízení, ať už je to plazma nebo korona, případně nějaký leptání, kdy vy, ať už nějakým výbojem nebo nějakou plazmou, tak vy aktivujete tu horní vrstvu, vy připravujete ten povrch, aby se víc otevřel pro tu lepivou stránku, pro tu lepivou vrstvu a dokážete rychlým pohybem to aktivovat a nemusíte čekat na nic, jako u toho primeru, a okamžitě jste potom připravený na to lepení. Tyhle oba příklady jsou za předpokladu, že jsme nenašli vhodnou lepící vrstvu, nebo ta přilnavost není dostatečná, ale budeme si ukazovat materiály, kdy se dokážete i těmto krokům vyhnout, 3 materiály, které dokážou opravdu i velmi dobře přilnout bez této přípravy povrchu. Tak, dalším krokem, na co my se ptáme, aby jsme správně určili tu lepící vrstvu, tak je, v jakých podmínkách ta aplikace bude fungovat. Zase vezmu si tady ten příklad, kdy je to tady ten chromovaný štítek s lepící vrstvou a je to naaplikovaný někde venku na vozidle. Tak jaký to tam máme podmínky? Tak my se ptáme, fungujete v interiéru nebo v exteriéru? Tady v tom případě je to exteriér. Jaký teplotní rozmezí potřebujeme, aby fungovala ta lepící vrstva? No, tak tady je to exteriér, to znamená někde v zimě, to může jezdit někde ve Švédsku, takže -40, anebo to může být někde v zemích, kde je velká teplota, takže klidně +90, to je teplotní rozsah. Co se týká uvedolnosti, určitě ano, protože to je v exteriéru, určitě na to bude svítit sluníčko, který určitý typy lepidel nejsou odolný proti UV záření, ale u nás se bavíme výhradně o akrylovém lepidle, který tu uvedolnost má dobrou. Chemická odolnost, dá se předpokládat určitě, že potřebujeme chemickou odolnost, dá se předpokládat, že s tím třeba pojede někdo do myčky nebo použije na to nějaký saponáty, takže určitě chemická odolnost. A způsob namáhání, tak je to poměrně lehký štítek, může tam docházet k nějakému smykovému namáhání, ale pozor, určitý zákazníci to můžou mít třeba tlakovou vodou, takže zase, aby to vydrželo i nějakou tlakovou vodu. Takže co nejvíc se snažíme zjistit, jaká je realita té aplikace, aby jsme potom dokázali vytipovat tu vhodnou lepící vrstvu. Tak, tohle jsou všechno otázky, které my s tím zákazníkem máme. Případně se snažíme dostat ve spolupráci s Radgebrem a ve spolupráci s zákazníkem, aby jsme měli nějaký základní vstupní data pro výběr té vhodné lepící vrstvy. Další z věcí, co je, tak potom přichází, buď si řekneme, máme s tím zkušenosti, je to přesně tady ta varianta, ale rádi potom přistupujeme i k tomu, že máme tady v Praze laboratoř, dostáváme třeba od zákazníka ten substrát s informací,
prosím vás, vytipujme opravdu vrstvu, která tam bude fungovat. Tak přicházíme potom, ukážu vám pár bodů, co jsme schopni třeba testovat tady u nás v laboratoři ve spolupráci s firmou Radgeber pro zákazníky. Tak ten první test, který se dělá poměrně, abych řekl, jako nejčastěji, tak jsou klimatické testy, právě kvůli tomu teplotnímu namáhání. Nalepíte štítkový materiál nebo s nějakýma vrstvama na určitý typ podkladu a dáme to na klimatické zatěžování, protože se jedná o automotive test a simulujeme tam -40 plus 80% vlhkost. Protože ono dochází k roztahování, přijímání vlhkosti těch materiálů a potřebujeme se přesvědčit o tom, že ten materiál bude opravdu fungovat dlouhodobě. Takže jeden z těch testů, který se tady ve spolupráci dělá, tak je určitě klimatické zatěžování, případně odtrhové zařízení, kde dokážeme potom vyhodnotit na základě měřící hlavy, dokážeme vyhodnotit tu pevnost k tomu podkladu. Když třeba si řekneme, jdeme 2 cestama, použijeme něco bez primeru, něco s primerem a použijeme třeba velmi lepivý lepidlo a porovnáme si to mezi sebou, aby jsme dostali hodnoty a nešli jsme jenom nějakým pocitem, ale opravdu jsme to vyhodnotili už číselně a dokázali z toho třeba udělat protokol. Případně jsme schopni tady testovat i tiskovou kompatibilitu. Jeden z takových nejžádanějších testů, co se týká těch materiálů štítkových, tak je třeba norma TL 52038. Často se na to dotazují zákazníci. My jsme částečně tady u nás v Praze schopní tu normu otestovat. Jaký testování třeba probíhá tady u nás. Tady vidíte pár fotek z naší laboratoře. Umíme 3 kategorie toho testu. První jsou adhezní testy, kdy zákazník nám dodává nám substrát, my na to právě lepíme ten díl, který se na to má lepit, necháme to klimaticky zatěžovat. Vidíte, že tam jsou poměrně složitý testy. 72 hodin 130 stupňů, 22 hodin -40 stupňů, 300 hodin 60 stupňů, ale 98% vlhkost, což je skoro déšť, a PV 1230 cyklů. Potom se testuje přilnavost a musíme být vždycky vyšší než nějaká hodnota. Potom je tam rozměrová stálost. Jak to řešení od toho ten finální produkt, od toho Radgeberu, jak on funguje, co se týče smršťování. To znamená, testuje se to tak, nalepíte ten finální produkt na podklad, obrázek tady dole, ten prostřední, udělají se na to takové růžky a vlastně testuje se, jestli se ten materiál nesmršťuje na tom podkladu nebo neroztahuje. Je tam, myslím, tolerance plus minus 2% podle té normy, pak se to vyhodnocuje. A třetí ten test, který je právě, jak jsme si zmiňovali, tu chemickou odolnost, tak to, co může nastat, třeba tady motorový prostor, když máme třeba nějaký produkt, tak vidíte, že tady je benzín, diesel, líh, motorový olej, brzdová kapalina, chladící kapalina. Vlastně všechno to, co může ovlivňovat potom tu finální vlastnosti toho štítkového materiálu. Dobrý třeba zmínit, třeba když se bavíme teď už o automotiv, tak když máte třeba štítek v interiéru, tak vím, že třeba Škoda, tak tam máte na krém, že můžete si nakrémovat ruce, můžete někam sáhnout, nebo tam je test na Coca-Colu, protože projedete, já nevím, McDrivem, máte tam někde Coca-Colu a nedej bože, si ji tam můžete vylejt a potřebujete zjistit, jestli to všechno vlastně ten štítek jako odolává tomu. Tak, z tohohle všeho my na konci, když to vyhodnotíme, děláme fotky, tak který potom mám společnost Radgeber, nebo společnost s Radgeber, tak to vlastně sdílíme. Jsou to výsledky testů s hlavičkou teda 3M, protože to proběhl ten test ve 3M laboratoři. Tak, jenom taková malá ukázka. Máme teda laboratoř, jak to u nás vypadá v Praze. Máme tady několik částí. Máme tady takzvaný Brain Lab, kde my sedíme jako aplikační inženýři, kde právě diskutujeme ty zadávání těch testů. Potom máme testovací laboratoř, odkud dneska prezentujeme, tady krásně uklizenou na fotku. Dneska to tady není takhle hezký. Takže máme tady testovací laboratoř, kde máme ty substráty, kde to testujeme, připravujeme. Zabýváme se i automatizací nanášení a máme tady i prototypovou dílnu, kde máme třeba plotter, podsvícený stůl, máme tady slitr, takže dokážeme i ty substráty potom jednoduše a hezky připravit.
Tak, tady ještě máme, jak odstranit zbytky lepidla. Když vám někde zůstanou zbytky lepidla, tak jedna z těch možností je použít nejdřív mechanické odstranění. Společnost Rathgeber má tu 360 stupňovou škrabku a potom já mám velmi dobrou zkušenost, mám to i doma, když se mi něco stane, je tam industriální čistič, je to na bázi citrusových olejů a opravdu funguje to za mě velmi dobře, zákazníci to mají v oblibě, vy nasprejujete to místo, kde máte zbytky lepidla, chvilku počkáte, pak vezmete bílou utěrku, jednoduše to setřete a máte odstraněný zbytky lepidla. Potom samozřejmě je to olej, tak je to mastný, tak potom zase je potřeba to očistit a připravit to na to lepení. Tak, teď bych tady s dovolením přestal sdílet a ukázali bychom si takový živej vstup z laboratoře, jestli se nám to tady podaří. Tak, já doufám, že se nám to podaří. Vezmu brýle. Tak, doufám, že mě dobře slyšíte, jenom jestli můžete potvrdit, že mě dobře slyšíte. Tak, všechno teda funguje. Řekneme si ukážeme si, jak to vypadá potom víc v té realitě. To znamená, od zákazníka my dostáváme podklady nebo ve spolupráci s firmou Rathgeber, kde si řekneme, jak ten díl vypadá, jestli je to nějaký kovový díl, tohle nějaký nerezový kovový díl, případně jestli je to třeba takováhle folie, která kdybyste měli možnost si na ní sáhnout, tak je hodně mastná, to znamená, je těžký na ní lepit, ale přitom je to zadání na to připravit nějaké řešení. Může to být, jak jsme si ukazovali, polypropylen nebo polyetylen, kdy ta povrchová energie je opravdu hodně nízká a není jednoduchý na to něco připravit, nebo případně velmi oblíbený substrát je prášková barva. Tak, jak taková příprava potom povrchu na to lepení vypadá? První věc, co jsme si tam ukazovali, tak je, že použijeme nějaký prostředek, který nám to dokáže očistit. Společnost Rathgeber má, to jsme si ukazovali, já třeba používám prostředek tady, co mám v laboratoři, kdy je to zhruba 70% izopropyl alkohol a 30% demineralizovaná voda. Jednoduše aplikuju na ten substrát, vezmu utěrku a to, co je pro mě zásadní, tak nedělám krouživý pohyby, ale vyloženě stírám z toho povrchu. To znamená, vezmu utěrku a setřu z toho povrchu, abych tu nečistotu, mastnotu, abych ji setřel. Izopropyl alkohol, velká výhoda, během chvilky se nám vytěká a máme substrát připravený pro lepení. Co se týká potom vytipování materiálů, tak pomocí ingoustů nebo fix si změříme povrchovou energii, aby jsme dokázali připravit tu lepící vrstvu. A tu lepící vrstvu, tady si tentokrát zvolíme takovýhle díl, což je polyetylen. Před dnešním webinářem jsme měřili, že to mělo hodnotu zhruba 35. A vybrali jsme vhodnou lepící vrstvu, kterou v tomto případě je lepidlo 300 LSE. To znamená, takhle štítek může vypadat s lepící vrstvou. Co je důležitý proto, je potřeba tu lepící vrstvu naaplikovat. My třeba používáme v laboratoři stěrku na aplikaci a potom taky nějakým válečkem dobře přitlačit, kdy ten přítlak je jasně definovaný a měly by to být zhruba 2 kg na centimetr čtvereční. Pro vás, jako pro aplikátory, který potom dostanete takovejhle díl, tak je na vás už jenom, abyste sundali tu krycí silikonovou vrstvu, umístili materiál na dané místo, kam chcete aplikovat. A teď pozor, klíčová věc, nestačí jenom zatlačit na 2 místech prstem. Za mě to, co by bylo potřeba, představte si tu lepící vrstvu, jako kdyby na sebe v každém tom místě měla ingoustový váček, který je potřeba promáčknout, protože se jedná o tlakocitlivý systém, který aktivujeme pouze tlakem.
To znamená, my na co na to používáme, ideálně ruční váleček nebo případně něco, co máte k dispozici, nebo stěrku, záleží od typu toho štítku, který to je, ale když máme něco třeba pevnějšího a jde to, tak my doporučujeme projet to válečkem, protože tím aktivujeme to tlakocitlivé lepidlo, který potom zatýká do toho podkladu a vytvoří tu finální pevnost. Tak, takhle potom může vypadat ta finální aplikace, kdy jsme očistili, vybrali jsme vhodný typ lepidla podle substrátu a přitlačili. Tak, to je za tady tu živou ukázku zatím všechno. My se vrátíme do prezentace. Tak, my se vrátíme do prezentace. Tak, já doufám, že mě dobře slyšíte a vidíte obrazovku. Tak, ukážeme si ty lepící vrstvy, které právě můžou sloužit pro různé typy substrátů. Ty základní lepící vrstvy, nebo ještě obecně k lepení, tak 3M nabízí celý portfolio. Stane se nám, že dneska se budeme bavit teda o oboustranných páskách, ale 3M má v portfoliu i další řešení, jako jsou tekutý lepidla, nějaké reaktivní systémy, ale dneska se zaměříme na oboustranný lepící pásky, který z jakéhokoliv nelepivého materiálu právě vytvoří tu samolepku, kterou vy máte už v dané aplikaci. Tak, 3 základní kategorie oboustranných pásek. Máme tady tenký oboustranný pásky, které jsou známý 468 MP a tak dále, tloušťka 50 mikrometrů až 200 mikrometrů. Potom máme teda pěnový pásky, které mají tloušku 0,8 mm až 3,2 mm. A potom tady máme to nejpevnější z oboustranných pásek, a to jsou VHB akrylový pásky, které mají tloušku 0,4 až 2,3 mm. Tak, tohle je nějaký základní rozdělení spíš, co se týká tlouštěk, a ukážeme si teď aspoň nějaký produkty, který třeba vy znáte. Ty první jsou teda ty tenký oboustranný pásky, kdy to portfolio ukážeme si tak jako rozdělení. Tak tady jsou 4 kategorie, jak my na to přistupujeme. Tak pro náročné aplikace pro vysokou teplotní odolnost máme kategorie lepidla 100 MP, označení 9469 PC, na tom lineru je označení VHB. Potom velmi používaný, prověřený v mnoha aplikacích, možný použít interiér, exteriér, velká škála substrátů, dobrá teplotní odolnost, velmi dobrá UV odolnost a stálost. Také lepidlo 200 MP kategorie, což znáte pod označením 467 MP, 468 MP, tloušťka 50 a 120 mikrometrů, a je to teda oboustranná páska, vytvoříte potom samolepku. Lepidlo 300 LSE, velmi zajímavý produkt, jak jsme říkali, že na některých substrátech je i mastnota, tak 300 LSE jen tak dokáže přilnout na obtížně lepitelné podklady, ale zároveň má takzvaný oil eating efekt. Když nedostatečně připravíte povrch nebo nemáte tu možnost, tak 300 LSE se dokáže prokousat přes to a krásně dokáže přilnout. A potom bych tady vyzdvihnul lepidlo GPT 020, což zase je takový univerzální řešení, jak na vysokou, nízkou poruchu energii. Když nemáte přehled o tom, jak ten substrát, nebo máte různý typy substrátů, tak GPT 020 200 mikro může být řešení. Tak, co se týká ještě té GPT, tak taková zajímavost, jak 3M přistupuje možná k takovému trendu, co se týče udržitelnosti, uhlíkové stopy, tak máme například pro tu pásku GPT report vliv na životní prostředí, uhlíkové stopy, a to lepidlo teda, co používáme, tak používáme s výrobou bez rozpouštědel. Je to takový trend, kterým se snažíme ubírat, aby jsme následovali i ty trendy, které jsou požadavky od těch zákazníků. Tak, druhou kategorii jsou potom pěnové pásky, ty jsou něco silnější, používáme je na takové lehčí aplikace. Jo? Když máme nějaký štítek nebo folii, která je jenom jednoduše přilepená interiér, exteriér, tak používáme pěnovou pásku.
a takový náš produkt, který se zabývá potom tím exteriérem a opravdu dneska je to nazvaný do extrémních podmínek, takže když jsou někde extrémní podmínky, tak potom už doporučujeme jít opravdu ty VHB akrylové pásky, která shodou okolností je na trhu od roku 1980. Takže když se nás někdo zeptá, když použijeme tady tu lepící vrstvu, jak dlouho na té aplikaci ona vydrží? Za jak dlouho ji budu muset vyměnit? Tak naše odpověď je, máme tady aplikace, které jsou od roku 1980, což je dneska nějakých 46 let a pořád na té aplikaci úspěšně jsou naše lepící vrstvy. To je taková odpověď, jak dlouho to vydrží. Opravdu VHB páska bych řekl, že je velmi z pohledu dlouhodobosti to nejlepší řešení z těch oboustranných pásek. A jaký máme portfolio těch oboustranných pásek, který vám jsme schopní vlastně doporučit, tak z toho portfolia, tak zase bavíme se, jak jsme se bavili na začátku, ty základní body z toho lepení, tak my na základě toho, když víme ten podklad a víme, jaký teploty, kde to chcete používat, tak dokážeme i zvolit vhodný typ ty akrylové pásky. Není jenom jedna ta akrylová páska, je jich celá řada, například prášková barva. Velmi oblíbený povrch na lepení v průmyslu je prášková barva. Máme přímo VHB pásku, která se soustředí na lepení práškové barvy bez použitím primeru. Potom máme pásku GPH, která se soustředí zase na širokou škálu substrátů, abyste mohli použít jedno univerzální řešení. Máme i čirý provedení. Provedení čirý proto, že máte třeba reklamní průmysl nebo chcete mít tu čirou vrstvu. I kvůli nějakému designu. Potom máme produkt, který má nízký zápach. Je to bez zápachu, do interiéru a zároveň má i certifikaci pro nepřímý styk s potravinami. Víte, že třeba jsou štítky v ledničce, kde jsou nějaké potraviny a potřebujete mít něco certifikovaného z té lepící vrstvy. A nebo případně jsou právě ty obtížně lepitelné plasty, jako je polypropylen, anebo je třeba polyetylen. Tak, co se týká aplikačního postupu, možná jeden z posledních slajdů, ještě než dám slovo panu Uhrincovi, který vám to doplní o tom úspěšné aplikace nebo o ty možnosti, tak asi z dnešního dne, kdybych měl něco jako vypíchnout, tak co je potřeba si odníst, co se týče aplikačního postupu. První krok je potřeba očistit, odmastit, abych opravdu lepil vždycky na ten substrát. Za druhý, nanesu pásku, ale pozor, je potřeba dodržet i aplikační teplotu. Ta teplota je mezi 15 a 25 stupněma. Potom musím přitlačit. Jedná se o tlakocitlivý systém, že 2 kg na centimetr čtvereční potřebuji dosáhnout. Potom teda odstraním liner. Přiložím teda druhý substrát, když se bavíme o oboustranném lepení a zase je potřeba přitlačit. Ta finální pevnost, pozor na to, když to přitlačím, tak dostanu jenom okamžitou pevnost, ale ta finální pevnost, ta je potom po těch 72 hodinách. Tak, to bylo teda pro dnešek za nás, za 3M, takhle všechno o těch lepících vrstvách. A pokud budete mít nějaké dotazy, vím, že je možnost vznést dostat do chatu, my ho rádi zodpovíme. A v tuhle chvíli teda bych, jestli souhlasíte, předal slovo panu Uhrincovi, aby mohl pokračovat v prezentaci. Tak, ještě jednou dobrý den všem. Všechny vás moc zdravím. Já se pokusím technicky spustit svoji prezentaci. Než naběhne obraz, tak velké poděkování kolegům ze 3M za jejich informace, za jejich prezentaci, která byla určitě velmi zajímavá pro všechny z vás. Já, jestli dovolíte, než se pustím do těch informací, které jsem vám chtěl sdělit nebo s vámi sdílet, poznamenal jsem si tady asi 3 důležitý body, nebo témata, o kterých mluvil pan Nepraš a která si myslím, že jsou důležitá pro váš, řekl bych, samolepkový, etiketový, labelový život. První věc je, tak jak to cítím já, lepidlo je, a teď vezmu jakýkoliv druh, o kterých pan Nepraš mluvil, je to v podstatě jedno, je to takový velký pomocník a pomocník, který po té aplikaci je skrytý, neviditelný
ale má zásadní velký vliv na funkci toho daného výrobku, té etikety, toho 3D emblému, loga, znaku, čehokoliv. Není při té aplikaci, nebo po té aplikaci vidět, ale pokud funguje špatně nebo ne úplně dokonale, tak samozřejmě to má vliv na celý výsledek toho vyrobení té etikety a toho loga a na ten konečný produkt. Takže když to srovnám, jedna věc je pěkný label, ten může být krásný, s úžasným tiskem, s nějakým 3D momentem, ale nefunguje to, co je tam skryto, což je v tuto chvíli ta lepící vrstva, tak to může celou práci pokazit. V podstatě to je tak asi jako, já bych to přirovnal k nějaké péči o auto. Můžeme mít auto každý den pomalu v myčce a navoskovaný a na první pohled úplně krásný. Pokud se ale nebudeme věnovat s dostatečnou péčí a pozorností i tomu, co je pod tou kapotou, to je ten motor a ty další funkční díly, tak nám ten kompletní celý výrobek, kde se nedá oddělit ten label, ta etiketa od toho lepidla, od té lepící vrstvy, tak nám to prostě fungovat nebude. Ta péče, myslím tím, co tady pan Nepraš mnohokrát zmínil, začíná už daleko dříve, než je ta samotná aplikace. To je vlastně konec celého řetězce, který probíhá. Na prvním místě samozřejmě zcela jednoznačně výborný, dobrý, ideální výběr lepidel. Na druhém místě je ta správná aplikace za správných podmínek a správné pozornosti. No a pak samozřejmě potom ta péče toho o ten daný výrobek, i tohle to používání lepidla vyžaduje nějakou pozornost. Takže tohle je pro mě takové první poselství a druhé, která jako drobná poznámka, kterou jsem si k tomu dal, je někdy to, co jste tady, pan Nepraš, z toho úzkého segmentu lepicích pásek, které tady pan Nepraš za 3M zmínil, tak někomu z vás to může dát poměrně komplikované a řekne si, Ježkovi zraky, tolik variant a tolik možností, teď lepíme na polypropylen, ABS, teď o ten, jaký produkt lepíme, na jaký podklad, za jakých podmínek, že tam je tak neuvěřitelné množství proměnných. Určitě prostě není místo na to, abyste podléhali panice. V tuto chvíli je tady, tak jak řekl pan Nepraš, firma 3M a určitě naše dlouholetá 30letá zkušenost s těmi lepícími systémy, abychom vás jako z toho bludiště nejistot vyvedli a poradili vám a trošku vás nasměrovali, co z toho řešení je ideální pro vás a co by bylo pro vás nejlepší funkcí a samozřejmě i ekonomicky. Určitě nedoporučuji, asi nejhorší bývá řešení, že když si prostě člověk neví rady a aby už ten lepící systém měl nějak za sebou a z krku, a tak si vybere prostě nějaké řešení, které je taková jako rána jistoty, že si řeknete, tak vezmu ten nejdražší, nejlepší systém a tím vlastně si pokryju všechna možná budoucí a aktuální rizika s tím upevněním, tak ani to si myslím, že není nejlepší cesta. Je vždycky fakt je ideální a dobré dát si tu práci a fakt jako všechny parametry pozbírat a vybrat to vhodné řešení, protože ani to nejdražší v tomhle okamžiku neznamená, že bude nejlepší v té funkcionalitě těch štítků a že bude nejlepší ekonomicky. Takže skutečně doporučuji v tom, aby se věnoval dobrý čas tomu. Jedna ještě drobná věc, že z těch množností, které pan Nepraš zmínil, co se týká lepidel, tak bych byl určitě opatrný v tom, že co se týká 3D produktů a čelních panelů a podobných věcí, o kterých krátce pohovořím, tak prosím, ne všechno je standardně ve smyslu skladem, těch variant jsou desítky, možná stovky, pan Nepraš by mě když tak doplnil nebo opravil, tak něco jsou na všechno platí nějaká minimální odběrová množství. Tam musíme vzít při volbě toho lepidla v úvahu i ten parametr. Chci-li 100 štítků a vyberu nějaký lepidlo, tak samozřejmě zase s ohledem na ekonomičnost nějakého minimálního množství, které se musí spotřebovat a odebrat. Teď se teda podíváme reálně, jak to vlastně teď spojíme ty dvě cesty, o čem mluvil pan Nepraš, to jsou samotná lepidla, jak zdůrazňuji, extrémně důležitý
segment toho celého etiketového, labelového řešení a teď se podíváme na to, jak to funguje. Funguje ve spojení s těmi našimi produkty. Krátké zopakování, to, co tady vidíte, o čem pan Nepraš celou mluvil, myslím, že ten kvadrant je poměrně snadný, oboustranně lepící pásky tenké, pak jsou tady nějaké penové pásky, VHB pásky s velkou podmnožinou a variant v těch jednotlivých segmentech a pak jsou speciální lepidla. Teď je to vlastně, jak to spojit s těmi našimi produkty. Určitě ten celý záměr toho, proč použít vůbec nějakou lepící pásku, ať je jakákoliv, tak jako nikdo z nás asi nechce kupovat si někde vteřinová lepidla, někde mamuta a koupit si krásný 3D štítek a teď ho pracně lepit nebo vymýšlet ten spoj, šroubovat, lítovat, vrtat. U těch designových etiket a štítků to rozhodně té věci nepomůže, takže účelem je to, aby vlastně ten spoj byl často neviditelný, ale 100% funkční. Já vám chci jenom připomenout, a většina z vás už ty produkty naše zná, nebo v minulosti na webinářích o nich slyšela. 3 důležité hlavní pilíře, kde se určitě setkáváte a budete se dlouho setkávat s 3M lepícími řešeními. To je první kategorie z té 3D pohledové vizuální, je kategorie Chromotion, to jsou 3D plastové štítky, které jsou velmi flexibilní a tady jenom na ukázku pro vás, na jaké možné různé flexibilní, různorodé podklady, o kterých pan Nepraš mluvil tady z reálu, na nějaké zařízení stroj, kde je ten práškový lak na plechu, je tady štítek, který je nalepený na pojízdných vratech, zase, když si představíte, velmi obtížná struktura toho jako designový štítek na lahvi vína na autě, vidíte, že ta zadání nejen toho, na jaký podklad lepím ten samotný 3D štítek, kde vyžaduju, aby ten spoj nebyl ideálně vidět, takže ty podklady jsou jenom, když vezmu část a ten parametr toho, jakou má povrchovou úpravu, povrchovou energie, ty další věci jsou extrémně komplikované, složité a vedle toho samozřejmě ještě nesmím zapomenout na to, za jakých podmínek tamto lepidlo alias ten 3D nápis musí fungovat. Předpokládám, že asi budu chtít na autě, aby tam vydržel všechny ty podmínky, které si dokážete představit po mnoho let a i to na těch vratech a na těch strojích, aby vydržel další zátěže a požadavky na chemické, mechanické odolnosti. Takže i tady a hlavně tady se setkáte na 3D produktech s lepícím řešením. Další kategorie toho důležitého pilíře, kde se potkáte s 3M lepidly, jsou naše čelní panely a foliové klávesnice. Tady ukázka toho zase, co ta kapitola znamená pro vás, jak byste ji měli vnímat. Jsou to právě ty čelní panely na většinou nějakých přístrojích z polykarbonátu, z polyesteru. V tu chvíli, jakmile ten produkt nalepíte, tak v tu chvíli zmizí ta informace pro vás, ta obchodní, že použili jsme při spojení těch 2 věcí, co znamená naše foliová klávesnice a váš podklad, váš přístroj, použili jsme pásku 3M, tak při odlepení toho ochranného papíru nebo lineru ta informace zmizí, je tam jakýsi transparentní sluha toho dlouhodobého spojení a tady zase vidíte, že jsou určitě dokážete si představit, jak jsou velké požadavky na funkcionalitu toho celého sendviče, toho celého produktu, znamená našeho produktu plus té letící vrstvy, aby to fungovalo v čase a zvládlo to zase všechny podmínky, které ta aplikace vyžaduje. Tady jenom pro vás, pokud se někdy ještě někdo z vás nedokáže zorientovat, kdy jsme tedy použili a doporučili pásku 3M, kdo z vás s tím nepracuje, tak to, co ukazoval i pan Nepraš, tak tady vidíte jednoznačně, že podle toho zadního vodotisku na těch linerech velmi často, třeba v tomto případě u těch transparentních tlakocitlivých oboustranných páskách poznáte, že to je z provenience firmy 3M. A zase jde o to, jakou kvalitu a za jakých podmínek které řešení zvolit. Třetím pilířem je, který je důležitý, kde se můžete setkat s 3M s lepícími řešeními. U našich produktů jsou 3D kovové štítky, takže vidíte z těch 3 pilířů další designový štítek, kde by to málo kdo čekal. Zase snaha o to, aby to řešení upevnění bylo
co nejméně viditelné, nebo nejlépe řečeno ve výsledku na tom produktu neviditelné, protože vnímat a ten vzhled se má být hlavně na tom designovém řešení toho štítku. Takže zase požadavek u většiny kovových 3D štítků je to, aby splňovaly dlouhodobou životnost a nejen ten design. Tady zase ukázka z použití dvou věcí i na těch kovových štítcích, co jsem se tady snažil zobrazit a nastínit, tak se podíváte, i tady můžeme identifikovat ukázka toho, jak vlastně tady v tomto případě vidíte, vypadá zepředu ten štítek designový s potiskem a s nějakým embossingem od nás, jak vlastně vypadá i ta zadní strana. Tady je použití VHB pásky na řešení pro lisování do lyží, takže tady si můžete najít, že i ta místa, co se týká oboru, tak jak jste toho důkazem, vy zákazníci, jsou velmi různorodá. Čemu všemu naše štítky a i ten lepený vlastně spoj, čemu všemu jsou v reálu podrobeni. Tady jsem se snažil ještě na tomto slajdu shrnout, že ta studnice těch podmínek, kterým jsou ty štítky s lepidlem vystaveny, je tak nevyčerpatelná, v podstatě nekonečná, čemu všemu musí odolávat. Tady jsou jenom ukázky a připomínka, jak je to komplikovaný nejen pro výrobce a zpracovatele těch lepících řešení, ale i pro nás, ti, kteří ty labely vyrábí, protože pro nás je to ten úkol o něco ještě složitější ve smyslu nejen, aby dobře držel ten štítek na vašem produktu, ale aby dobře to lepidlo, to lepící řešení drželo dobře na našem štítku, který pro vás vyrábíme. Jo, takže i tam je, a abychom dokázali samozřejmě to lepené řešení a pásku, pěnovou, VHB a další, abychom je dokázali zpracovat vůbec našimi technologiemi a zakomponovat do toho výsledného produktu pro vás. Tady, když si mrknete ukázky toho, že ano, takovou zátěž extrémní v interiérech aut za složitých teplotních podmínek. Je tady ukázka toho, že i ty naše třeba čelní panely s lepidlem 3M na operačních sálech, kde samozřejmě je požadavek na různé chemikálie, čistidla, aby to odolávalo celý ten produkt. To znamená materiál štítkový, včetně lepidla. Vidíte tady na rezonanční desce z aplikace krásná 3D štítku hliníkového zase s lepící vrstvou. Vidíte i na nějakých zemědělských strojích. Je tady dokonce jachta, kde je štítek zase s nějakou velmi kvalitní lepící vrstvou. A ve všech těch případech je asi zřejmé, že ty podmínky jsou velmi rozdílné mezi sebou, tak jak vidíte, jsou velmi individuální a jsou velmi komplexní. To, že nemůžu řešit jenom to, že ten povrch je hladký a že je to velmi příjemný plast a budu to lepit na hladký plast a tím jsem to vyřešil, ale to, že ten štítek ve výsledku mám nejen nalepit, ale bude taky dlouhá léta fungovat, takže třeba v případě té jachty nalepím povrch, vypadá jako pro aplikaci velmi snadný a rychlé řešení, ale najednou přijde to, že ano, bude to v provozu někde na moři a sůl, vysoká vlhkost, sluneční záření a podobně. A předpokládám, že každý asi uživatel bude si přát, aby to logo, ten designový štítek, o kterých především mluvíme, tak aby tam vydržel více než jednu plavební sezónu. Takže to jsou věci, na které musíme i při té volbě zpátky k tomu celému řetězci toho, jakou pozornost si celé to téma zaslouží, tak které musíme zvolit. Předposlední informace ode mě, jaké nejčastější chyby se společně, individuálně dopouštíme při výběru lepidel, to, že neuvažujeme o tom, že abychom zvolili správné lepidlo, tak nejen ta funkčnost v tom okamžiku, kdy to lepím a na co to lepím, ale ta životnost, kterou jsem tady několikrát zmínil. Další je, a pan Nepraš to neustále opakoval dokola, nepřipravený povrch. Je tomu potřeba věnovat velká pozornost, jak povrch správně připravit. Pak je že to, jak na co to aplikujeme, tak to rozhoduje stejně jako ten materiál samotný.
A vždycky je potřeba to, co tady budu zdůrazňovat, a to je ta kombinace toho našeho produktu s tím lepidlem. Ty věci se nedají oddělit. Tak za mě asi, když se nad tím zamyslím, tak na závěr nechci, aby to zase tady vyznělo jako nějaký velký strašák, že v tenhle ten moment se máme společně bát a říkat si, to je tak velmi složité téma, nechceme nic pokazit. Skutečně myslím, že velká útěcha pro vás, velmi dlouhá zkušenost a tím, že firma 3M jsou firma, která ta lepidla vyvíjí, která je testují, tak myslím, že mají obrovské know-how v této oblasti. Naše know-how je v používání jejich lepidel a sdílení informací s firmou 3M a pak u nás ta zkušenost více než 30 letá s tou konkrétní aplikací směrem na naše výrobky. A pak je to velká zkušenost, že dodáváme firmám ze spousta oborů a už můžeme i ty naše zkušenosti sdílet. Takže můžeme sdílet naše zkušenosti 10 let staré, rok staré a můžete z nich i vyčerpat. A myslím si, že i kolegové z 3M dokážou potvrdit, že na velkou většinu případů aplikací a požadavků se dá to lepící řešení najít, ale na rovinu otevřeně určitě nebudeme tady spovat, že na 100% řešení, ale minimálně každý to zadání směrem od vás, od našich zákazníků, tak je pro nás velká výzva, úkol toho, jaký problém chcete vyřešit, co aplikovat, na co aplikovat a jak aplikovat, i ta pomoc s tím, jak to máte ideálně, správně a efektivně lepit, tak se na nás můžete spolehnout, že se vždycky s tím zadáním budeme chtít poprat. A myslím, že úspěšnost vysoká přes 90% toho, že to řešení v této oblasti se dá najít. Každopádně, kdykoliv byste potřebovali k tomu informace, tak se ptejte, obraťte buď to přímo na nás z Radgebru na obchodní oddělení, nebo na kolegy z 3M. Tak. Za mě asi na ten závěr, co se týká spojení lepící části a našich produktů, všechno a já předám slovo Lubošemu. A já se rovnou zeptám, jestli má někdo nějaké dotazy, protože v chatu jsme zatím žádné nezaznamenali. Tak pokud nějaké máte, tak teď je to ta nejvhodnější chvíle, abyste je položili a buď my, anebo kolegové z 3M vám na ně rádi zodpoví. Tak zdá se, že žádné dotazy nejsou. Každopádně, jak už říkal kolega Uhrinec, tak samozřejmě není problém se v případě dotazů, ať už na nás z Radgebru, anebo na kolegy z 3M obrátit pro nějakou radu, od toho jsme tady. A jenom ještě dodám informaci, že ten webinář vám bude potom k dispozici, abyste se k němu mohli vrátit a v případě, že byste potřebovali ty informace, které jste se dnes dozvěděli, nějakým způsobem osvěžit nebo prostě získat, tak ten webinář vám zašleme, budete ho mít k dispozici, abyste se na něj mohli potom následně podívat. Takže pokud nejsou už žádné další dotazy, tak my vám poděkujeme za dnešní webinář a budeme se těšit na další webinář, který bude zase za měsíc, respektive za 2 měsíce, protože to máme ob měsíc a zase o tom námětu nebo tom, z čeho se bude týkat, tak vám pošleme newsletter a budeme vás o tom dopředu informovat. Také bych poděkoval kolegyni a kolegovi z firmy 3M Česko za jejich účast, která určitě obohatila na ten webinář a jsme moc rádi, že přijali naši žádost o to, aby se na tomto webináři spolu podíleli. Děkuji moc krát, mějte se krásně a děkuji za váš čas.
Ďakujeme. Pěkný den. Naschledanou. Krásny deň.